V sobotu 2. září se Frenštátské náměstí teprve probouzelo k životu, když do cíle 14. ročníku horského ultramaratonu Beskydská sedmička dobíhal první závodník Tomáš Maceček. Novopečený otec, vítěz a rekordman B7, který doběhl v neuvěřitelném čase 10 hodin a 58 minut. Chtěl bych si to užít a zaběhnout si tu krásnou trasu, užít si tu skvělou atmosféru a věděl jsem, že tu formu mám, takže prostě chtěl jsem to prodat a to, že to je takový krásný čas, tak je prostě jenom navíc. Na B7 to byla jeho premiéra a byl to také jeho první noční závod. Až na Kněhyni se mu běželo dobře. A pak se to najednou jako zlomilo a šlo se mi jako docela špatně, vlastně čertu v mlýna v Půstevny. A pak jsem se přezul, dal tam jako nějakou pauzu, třeba 3-4 minuty na té občerstvačce. A pak ještě jsem trpěl dolů vlastně z toho z Radhoště. No a pak jsem se prostě díval na ten čas a nějak si to jako měl v hlavě a propočítal si to, že když prostě zarvu, tak je možné dostáhnout, no, takže to se podařilo. Tomášu v rekordní čas zaskočil nejen fanoušky, ale i pořadatele závodu. Nikdo nečekal, že bude čas pod 11 hodin, což je naprosto šílené. A se smekám samozřejmě a jsem rád, že závod se posunul tím správným směrem. Závod odstartoval v pátek večer z atletického stadionu v Třinci. 3000 závodníků se vydalo na náročnou trať dlouhou 101,5 kilometru s převýšením 5500 metrů, vedoucí přes 7 beskydských vrcholů. Na organizaci závodu se každoročně podílí stovky dobrovolníků. Ta energie z těch pořadatelů se přenáší na ty závodníky, takže já bych samozřejmě toto cestou chtěl poděkovat všem pořadatelům, protože to děláme všichni, si myslím, jak nejlíp umíme. Do cíle nakonec dorazilo 1884 ze 2500 jednotlivců. Na start se letos postavilo také 225 dvojic, z nichž 204 proběhlo cílem. Závod má každoročně také charitativní rozměr. Účastníci společně s organizátory tentokrát vybrali rekordní částku 384 000 korun, která poputuje do centra Kaňka.